Startovní číslo 67 a další žena ve startovním pořadí, Eva Veličková, ahoj. Ahoj. Evi, taky poprvé, viď? Ano. Jak se ti líbí trať zatím? No, bude asi náročná pro mě s tímhle strojem, ale zatím dobrý. Takže si zvykneš a uvidíš, co to bude, jestli to bude stačit na bednu nebo ne? Uvidíme. Jedeš v dámském poháru, takže tam vás moc nejede, takže šance na bednu je, viď? To jo, to jo. Dobře, tak držíme vy palce a uvidíme se v cíli, ahoj. Ahoj, děkuju. Další nováčka, Evu Veličkovou, startem číslo 67. Au, pojedoha. Evi, jak se těšíš poprvé? Ale jo, těším. Takže dáme to? Snad jo. Dobré, v pohodě, neboj se. Na start zvu. Evi, pojď sem k nám. Evi, my už jsme se spolu bavili, už jsme se spolu bavili při závodech, když jsi říkala, že
zatím nad tím stroji, to je asi maximum, viď? No, určitě. Zatím jsem čistý jdu po operaci, takže jsem s dnešním jako výkonem docela spokojená. A nejezdím jenom tak jako občasně, a když jsem měla tu možnost, tak jsem šla aspoň jezdit. A dostala jsi se až k nám do Bířkova, viď? Přesně tak. A? No, tak nám zhodnit nám chvilku Bířkov, je to mikrofon. No, tak dneska jsem si málem asi dvakrát vystoupila, protože na tenhle stroj nejsem zvyklá, ale jinak jako super, trať je sice trošku rozbitá, ale pro děti je ideální. Jsem prostě široká a občas to tak nevyšlo. Fakt dneska jsem si to užila a bylo to super. Mě by jako zajímalo, kde jsi široká, když se podíváš na mojí pádem, tak to je ještě širší. Tak kenem je široký, že jo? Jo, takhle myslíš tady toto, ten os, na kterým jsi dneska přijela teda, jo? Tak oproti těm dětem určitě, že jo? 50, 125 jsou rozhodně užší než kenem, že jo? Prosím tě, tady se hlásí Honzík. Honzík je tvůj manžel, přítel, bratr nebo? Tak to je bratr, za manžela bych ho opravdu nechtěla. Fuj, takže mi nezmlátí, je to dobrý, paráda, takže o tý pár mi to se musím omlouvat. Ty jsi chtěl něco dodat, Honzíku? Je to na prodej, kdyby někdo měl třeba, chtěl se podívat, nebo tohle to. Prej, tady ta čtyřkolka, o kterou jsem opřená, je ten velký Manitou, tak je na prodej, kdo budete chtít nějaký informace na Honzíka. Honzík se tady určitě objeví. Takže kdybyste věděli nebo chtěli. Hele Evi, co tě říct dál? Zeptám se na tvrdo příští rok. No podle toho, jak bude stroj. Já jsem myslel podle toho, kde se bude courat brácha. To taky, hlavně kde budou peníze, protože chceme renovovat kuchyň, takže záleží taky na penězích. Já bych to nedělal s kuchyň. Víš proč? Podívej se na mě, já taky střevo, dal jsem 160 tisíc za kuchyň. A dělám tam hovno, jezdím s kamionem, takže jako já těch lidí na tu mojí. Tak já s kamionem nejezdím a za 160 tisící fakt mít asi nebudu. Já jsem taky nechtěl, ale ono, víš co, každý říká tuto, ale já jsem potom přišel k účtu a byl jsem v čoudu. No já počítám tak 100 i se spotřebičem. To bych chtěl taky. Dámy a pánové, úplnej nováček dnešního závodu, celkově 9. Třetí v dámském poháru, čtvrtá ve třídě P6, Eva Veličková. Ale brácho vyfotí, tyjo. Tak to jo. Takže brácha tě nefotí, on tě natáčí rovně. Takže jo, děkujeme, Evi.